Děkuji, pane předsedo, děkuji za slovo. No, tady vlastně opozice vystupuje a stále se tváří, že nemá ty informace a vlastně něco neví, přitom jsme to opakovali stokrát. Tak já bych vás chtěl teďka všechny vyzvat a přijďte k nám na ministerstvo financí. My si na vás zarezervujeme celý den a tam se ukáže, jestli to děláte pro lidi, nebo kvůli tyto kamery. Tahle kamera, to je pro vás důležité, abyste ty lži, co děláte. A pokud chcete fakticky debatovat, tak přijďte k nám. A budou tam všichni. Všichni lidi, kteří na tom pracují. IT, finanční správa, legislativa. A bude tam 20-30 lidí a tam vám odpovíme na všechny dotazy. Můžeme to nahrát na kameru, abyste teda nebyli ochuzeni o ten mediální výstup. A můžeme to potom ukázat všem, pokud chcete skutečně diskutovat normálně. Tak přijďte, já vás zvu, tady si stěžovala ODS, že nediskutujeme, tak jste všichni zvaní a pokud někdo má zájem, tak se přihlaste u mě a já to rád zorganizuju. Já nemám problém, my vám na všechno odpovíme, na všechno, nemáme co skrývat. Děkuji za slovo. Zatím všechno, na co jste vy odpověděl, tím nechci vinit celé ministerstvo financí, byly nepravdy a mystifikace, pane ministře financí. A já bych to rád demonstroval. Já vás požádám, abyste oslovil pana ministra. Vlastně ne, pana ministra můžete oslovat napřímo, máte pravdu. Ano. On to snese. A jako příklad můžeme uvést studii, kterou jste už konečně po 3/4 roce uvolnil i pro veřejnost. Studie, která má mít 186 stran, ovšem vy jich máte jenom 185. Slíbili jste však veřejně, že tu 186. dohledáte, to je od vás hezký a doporučuji přizvat ke spolupráci Jiřího Ovčáčka, ten má s hledáním archiválí své zkušenosti, ať začne vlevo nahoře. Nicméně, ať už tu stránku dohledáte nebo nikoliv, tak ta studie, z které jste vycházeli a na základě které nám sem ten svůj zázrak nabízíte, tak se hemží aritmetickými chybami, a to takže hodně. Prostě tam někdo neuměl sčítat. A také se hemží hrubými pravopisnými chybami, což si myslím, že by takový materiál uvolněný pro sněmovnu a pro veřejnost mít neměl. Takže já myslím, že bude ode mě docela fér, když tedy, pane ministře, se chcete bavit v těch věcných a přesných argumentech a dáte sem něco, co nesouhlasí v součtech, tak si myslím, že je docela fér navrhnout poslanecké sněmovně, aby přerušila tuto mimořádnou schůzi do doby, než ministerstvo financí opraví hrubé aritmetické chyby a hrubé pravopisné chyby ve své studii, kterou zveřejnilo. Děkuji. Přesně takhle zní ten procedurální návrh. Děkuji za slovo, děkuji kolegu Laudátovi. Dámy a pánové, já v pokoře respektuji, že si nepřejete opravit tu studii, z které vyšlo ministerstvo financí. Ale já vás ujišťuji, že tam na mnoha stránkách zjistíte zcela zásadní chybné součty. Že tam najdete stránky, které si navzájem sobě odporují. O pravopisných chybách nemluvím, konec konců na ty má pan ministr jako imigrant právo, ale prostě ty součty, ty prostě nesedí. Náklady, které vám říkají, nejsou pravdivé. Vám to fakt nevadí? Vy jste ochotni dál jednat a hlasovat, přestože si můžete prostými kupeckými počty spočíst, že vám ministerstvo financí lže? O tom jste teď hlasovali. Děkuji. Pane ministře. Děkuji, pane předsedo. No to je ta demokratická debata. Šaškárna to je, šaškárna. Protože pane poslanče Kalousku, prostřednictvím pana předsedajícího, abych to dodržel, kdybyste tady seděl, tak já jsem to říkal, proč je tam o jednu stranu méně. No to je strašně důležitý problém, kontrolní výbor, to měl by to zkontrolovat, proč tam je o jednu stranu méně, no to je skandál. No protože to překlopili z PDFky, a teďka minule jsem říkal před chvílí, že nějaký systém, tak do Wordu tu dali, představte si.
Takže ta jedna studie z PDF šla do Wordu a tím se stalo, že je nám o jednu stranu více. Já si myslím, že občané této země musí vidět, jaké důležité problémy my tady řešíme. Jo? Že jsme překlopili ty studii do Wordu. Jedna strana je tam míň, nebo víc, nevím, to je úplně jedno, aspoň pro mě. Takže prosím vás, debatujte k tomu, debatujte ke podvodům na daních a řekněte lidem, proč jste neudělal nic jako ministr financí pro výběr daní. Proč? Proč jste navýšili daně lidem, místo toho, abyste pronásledovali ty podvodníky. Takže jedna stránka, to je skandální, skutečně. A znovu vás vyzývám, přijďte na ministerstvo financí. My se vám budeme věnovat týden, dva týdny, měsíc, pokud to bude o něčem, ale zatím je to o ničem. Pane předsedající, hluboce se mě dotkla slova pana Kalouska, který nazval občany ze slovenskou národností, že jsou migranti. Moje tchyně byla a stále je občankou, nebo byla, pardon, já se vyjádřím, byla občankou Československé republiky. A byla slovenské národnosti. Po roce 92 se stala občankou České republiky a ona zde neimigrovala. Ona je stále, podle mě, pořád příslušníci naší krásné vlasti, dneska už rozdělené, a neimigrovala se. Ona tady pořád byla, je a doufám tady ještě dlouho bude. Takže prosím vás, nenazývejte občany Slovenské republiky, kteří jsou dneska občany České republiky, že jsou imigranti. Žádnými imigranti nejsou. Babiš s faktickou poznámkou, prosím. Někteří ano, někteří ne, pane poslanče Hajku, prostřednictvím paní předsedající, vaše paní není... Já jsem pan předsedající, pane předsedo. Pana předsedajícího. Vaše paní imigrantem není, pan Andrej Babiš imigrantem je, ale je to jedno, imigrant není zprosté slovo. Prostě faktem je, že někteří imigranti jsou této zemi velmi nebezpeční, konkrétně pan ministr Babiš říká, že je tu nechce, a někteří imigranti jsou této zemi prospěšní, to si každý zváží. Ale k tomu, co jste odmítli opravit, tak prosím vás, příklad za všechny. Prosím o vaše kalkulačky či tušky. Víte, kolik je 199 plus 80 plus 34 plus 30 plus 3 plus 7 plus 7 plus 36? Je to vážně 396. Jenže pan ministr Babiš vám tvrdí, že je to 308, tudíž, že ty provozní náklady nebudou 396 milionů ročně, ale 308 milionů ročně. U investičních tam už byl lepší, tam se seknul jenom o 6 milionů. Tam není jeden součet správně. A to je studie, z kterého vychází návrh zákona, který vy tady chcete prohlasovat. A vy fakt nechcete, aby ani aspoň ta studie byla uvedená do souladu s aritmetickými počty, když už ji ten člověk neumí uvést do souladu se zásadami českého jazyka? Děkuji, pane předsedající. No já bych upřesnil tu šaškárnu. No, já jsem nemluvil o všech poslancích, já jsem mluvil o poslancích TOP 09. To je ta šaškárna. Vy tady vystupujete a mluvíte o hrozných, skandálních věcech. No, že je tam jedna strana míň, protože se to překlopilo z PDF do Wordu. Ano, a studie BDO, to, je tam to špatně to spočetli. No, to je hrozný, ale to teďka jako, to je fakt, to je tak důležité, protože asi minister financí má kontrolovat veškeré studie na ministerstvu financí. Jo, BDO to špatně početlo. To není naše firma. Byla vybrána kolegy. Oni vybrali. Špatně to počet. A ty čísla jsou jenom odhady, paní poslankyně Kovářová. To jsou jenom odhady prostřednictvím pana předsedajícího. Jak ode mě chcete exaktní čísla, když děláte všechno proto, aby ten zákon nebyl přijat, když někdo podá trestní oznámení, aby jsme vůbec nic nedělali, všechno děláte proti tomu zákonu. Tak prosím vás, co se mě ptáte? Buď tomu nerozumíte vůbec, nebo se mě neptejte. A zkuste se zeptat, na co jsou studie. To je nějaký předběžný odhad. Jo, marketingová studie. Ano, studie je to. Nějaký odhad to je. A když ten zákon bude schválen,
a budeme konečně moci přistoupit k výběru dodavatelů, no tak potom budeme vědět přesné čísla. Takže ty vaše otázky jsou nesmyslné a já neumím na ně odpovědět. A když má teda problém paní poslankyně Němcová prostřednictvím pana předsedajícího přijít na ministerstvo financí, no tak dovolte, aby jsem sem zavolal všechny příslušné pracovníky ministerstva financí a nech jsou přítomní a budou vám odpovídat online na všechno. Protože já jako ministr financí, který má 25 tisíc zaměstnanců, nemůže všechno vědět. Jo, takže pokud to není jenom divadlo a šaškárna na kameru. Děkuji. Pane předsedající, dámy a pánové, já myslím, že to vyjádření pana ministra ke studii, kterou ministerstvo financí zaplatilo, objednalo a zveřejnilo, že je dostatečně ilustrující, jak seriózně pracujeme na tomto zákonu. Prosím vás, co tady lžete, říkal pan ministr, to přece neříkáme my jako ministerstvo financí, to říká nějaká studie, tu objednali kolegové. Když někdo zvorá kontrolní hlášení o DPH, tak to prosím pěkně neskazil pan ministr, to zkazila jeho finanční správa. Když někdo objedná a nereklamuje špatnou studii, za to přece nemůže pan ministr, za to mohou jeho kolegové. Ministerstvo je monokratický orgán a před námi tu odpovědnost i před ústavou nesete vy, pane ministře. Vy jste tuto studii objednal, vy jste ji zaplatil a vy jste ji uvolnil veřejnosti, abychom si všichni mohli přečíst. Nepřesná čísla, prosím, to bych ještě souhlasil, když je to odhad, ale na přesné součty snad má ústřední orgán státní správy právo, když za to dává peníze daňových poplatníků. To není studie nějaké firmy, to je studie daňových poplatníků, protože daňoví poplatníci za ní vaším rozhodnutím zaplatili. A pokud jste tenhle paskvil převzali, zaplatili a nereklamovali, tak je to podle mého názoru na hranici trestního stíhání, ale nejsem ten, kdo by kriminalizoval politická rozhodnutí. Ale my na základě téhle studie rozhodovat opravdu nechceme, protože z vaší důvodové zprávy je zřejmé, že vy jste z tohohle paskvilu čerpali. To znamená, vy nás tady přesvědčujete o něčem, co nefunguje, co vidíme konkrétně v Chorvatsku, že to nefunguje, a když se opřete o prováděcí studii, kterou jste si nechali zpracovat, tak my zjišťujeme, že v té studii neuměli ani sečítat na úrovni třetí třídy základní školy. A vám to nikomu nevadí. Prostě ono to má být 396, ta čísla, která jsou tam uvedena, ono je to 308. Omlouvám se váš čas, pane. Ale to je dobře. Pan ministr to myslí dobře. A vy proto hlasujete? Kolegové. Nyní s faktickou poznámkou, ruším faktickou poznámku a až na vás přijde v pořadí řada, tak vám ji udělím. Prosím, pane poslanče. Jste hodný, už jsem tady. Já jsem chtěl jenom poděkovat svému váženému kolegovi za ta slova, která tady řekl. Myslím to vážně. Je z toho vidět určitý vývoj, který ODS prožívá. Protože ještě před nedávnem tady skutečně seděli s tím dotyčným, a teď můžu jmenovat jenom panem Drábkem, a teď vidíte, že jste dál. Víte, co je na tom nejhorší? Dvě malé připomínky. Tato vláda vznikla z vůle lidu. Takže vy tu bráníte lid sice, ale ta většina řekla vám ne a této vládě ano. Tak bacha na to. A víte, zkušenost v politice je strašně důležitá, ona se rychle zapomíná, ale je důležitá. A ta zkušenost těch Drábků a dalších tady pořád je. Nechte, ať se ten Babiš utopí. Zkuste to. Děkuji vám. Já vám děkuji. Děkuji za slovo. Já samozřejmě nespochybňuji, že vláda vznikla z vůle lidu, ale z vůle lidu jsme tu všichni. A každý z nás má povinnost hájit zájmy těch, kteří ho sem zvolili, a dokonce zájmy i těch, kteří ho sem nezvolili, za předpokladu, že je stoprocentně přesvědčen, že to, co je předkládáno, poškodí všechny. O tom já jsem stoprocentně přesvědčen. A pokud vám, pane kolego Jandáku, předkládám takový opravdu velmi jednoduchý důkaz, že ta geniální mašinérie, která vám to sem předložila a řekla, tohle je lék na všechny neduhy, že tahle geniální mašinérie neumí ani sčítat, protože neumí,
Nicméně na základě těchto konečných čísel Ministerstvo financí nám zpracovalo důvodovou zprávu a předložilo návrh zákona. Jestliže kterýkoliv IT expert, kterému tu studii ukážete, a máte jednoho z nich doma, pokud vím, tak vám řekne, že to je absolutní paskvil, tak byste se mohl spolu s námi, pane poslanče, zamyslet, jestli opravdu to, co tady chcete schválit, protože tomu věříte, jestli je to pravda. A já vám nabízím ten nejjednodušší nástroj, o kterém nepochybuji, že se v něm orientujete. Prostý aritmetický součet 7 dvoumístných a trojmístných čísel, kde přesný výpočet je 396, ale pan ministr vám tvrdí, že je to 308. A nejedná se o nic menšího, než roční náklady v milionech. Jestli 82 roční náklady v milionech jsou pro vás detail, tak já vás ujišťuji, že pro mě nikoliv. Odpusťte, pane poslanče Volný, prostřednictvím pana předsedajícího, já vás oslovuji spíše řečnicky, protože spíš chci oslovit ty ostatní, když vy to takhle cítíte. Vy říkáte, Kalousku, ty se chytáš každýho hloupýho detailu. Vám opravdu 82 milionů provozních nákladů ročně, to znamená miliarda za 10 let skoro, připadá vám málo? Vám opravdu připadá jako nepodstatný detail, že na ministerstvu financí neumějí sčítat? To jsou jako věci, které bychom měli přejít, protože vy to přece myslíte dobře. Zkuste si pro Bůh představit, že jste ředitel Babišovy firmy a něco takovéhle mu předložíte a řeknete, Babiš, ty se ale chystáš každý hnědy, ty jsi mi tam našel 82 milionů rozdílu a že neumím sčítat, to ti přece nemůže vadit, já jsem tvůj manažer a myslím to dobře. Myslíte si, že byste přežil takovouhle argumentaci? Já jsem hluboce přesvědčen, že nikoliv. A on je teď ve stejné pozici. On vůči nám, kteří máme střežit peníze daňových poplatníků, argumentuje za pomocí dokumentů, kde se evidentně neumělo sčítat, kde se evidentně chybuje, kde jedna stránka je v rozporu s druhou, a vy říkáte, to jsou detaily, to přejděte. Tak jestli si myslíte, že to dělá špatně, jak ho to nechte udělat a on se v tom utopí, ale to je komunistická logika. To je logika, čím hůř, tím líp. Čím hůř, tím líp. A čím hůř, tím líp, my takhle nepracujeme. My bráníme zájmy daňových poplatníků České republiky a to, co vy tady prosazujete, je na ně tunel. A tunel podložený ještě výpočty, kde ministerstvo financí si udělá tu historickou ostudu, že neumí počítat. Teďka mimo protokol. Já se nechtěl hádat. Já jenom chci říct jednu věc, jestli někdo podezírá Babiše, že neumí počítat. To je přece blbost, ne? To by neměl Agrofert. Děkuju vám. Děkuji. Já vím, ale teď o kterém Babišovi jste mluvil, pane poslanče, prostřednictvím pana předsedajícího. To je ten nekonečný konflikt zájmu. Babiš, majitel Agrofertu, zajisté počítat umí. Proto od doby... nástupu do funkce, mu rostou tržby, ale klesají odvody do státního rozpočtu. Takový docela nepoměr. Ty tržby rostou, ale daní platí čím dál míň. A současně s tím zhruba stejnou rychlostí mu tečou dotace ze státního rozpočtu. Tak jako majitel Agrofertu počítá geniálně, ale o to hůř musí počítat jako ministr financí, protože jinak by ta bilance Agrofertu nemohla vypadat takhle. Nemůžete v jeho úloze počítat dobře jako majitel Agrofertu i jako ministr financí. Někde musíte dělat ta zásadní pochybení a on se správně rozhodl, kde je má dělat. Děkuji, pane předsedo. No, tuhle sprostou lež jsem tady slyšel už 20krát a stále to bude opakovat pan poslanec Kalousek. Tak tady máte ten hrozný Agrofert. Tady ho máte. Tady se to můžete podívat. Takže Agrofert od roku 2006 do roku 2014 včetně odvedl do veřejných rozpočtů 19 miliard 663 milionů 393 tisíc. Z toho daně z příjmu právnických osob 4 miliardy 981 milionů 868
a sociální a zdravotní pojištění 14 miliard 681 milionů 525. A za stejné období od 2006 do 2014 dostal 1 899 milionů 141 tisíc z českého rozpočtu, co je 10%. Tak už přestaňte konečně lhát. 10% je to. Tak nelžete. Jo? A najděte si auditora, který to zkontroluje. Toto jsou ty čísla. Neví, stále lžete. 5 miliard biopaliva. Lež. Nic není. Jako. Toto jsou ty čísla. A vy a ODSka neumíte nic, jen Agrofera Babiše. To je váš program? Stále Babiš? No však ho potopte, říká Jandak. Schválte to a budu potopený. Takže nelžete. Jedna desetina je to. Jedna desetina. A můžete argumentovat evropskými dotacemi a ukážu vám, i kolik moje firmy odvádějí do evropského rozpočtu. Do evropského rozpočtu. Německé, maďarské, slovenské. To jsou další miliardy. Tak přestaňte lhát už konečně. Prosím. Děkuji. My nelžeme, pane ministře financí a vlastníče Agrofertu, zrovna tak, jako jste teď nelhal vy. Vy jste jenom sečetl absolutní čísla za léta 2006 a 2014, já souhlasím, že taková jsou, je to možné dohledat z otevřených zdrojů, a z nich je také možnost snadno odvodit, proč jste se v roce 2011 rozhodl vstoupit do politiky, protože ta bilance vypadala velmi neutěšeně. A já teď řeknu stejnou pravdu jako vy, akorát, že já to budu říkat v relativních údajích, vy jste to teď říkal v absolutních číslech. Od roku 2011, kdy jste vstoupil do politiky, vám tržby rostou, což vám přeji, ale daňový odvod Agrofertu do státního rozpočtu klesá, což vám nepřeji, protože to jsou peníze daňových poplatníků. A zrovna tak vám stoupá rok od roku dotace z veřejných rozpočtů a to vyústilo až do toho roku 2015, kdy se dotace, které inkasujete z veřejných rozpočtů, přesáhly míru odvodů, které do státního rozpočtu odvádíte. To vše je dohledatelné z otevřených zdrojů, například z výroční zprávy Agrofertu, a není to žádná lež. To nepřehlušíte absolutními čísly za 10 let. Prostě když jste říkal ano, bude líp, tak jste nelhal. Od okamžiku, kdy jste se stal ministrem financí, tak je Agrofertu skutečně výrazně lépe. Tady se obracím na paní poslankyni Lorencovou, která brojila proti všem podnikatelům, kteří drancují veřejné rozpočty, tak toho největšího máte hned vedle, paní kolegyně. Naschledanou. No, děkuji, pane předsedající. Já nevycházím z údivu, já nevím, o čem mluví paní poslankyně Langšádlová. Já tady mluvím o Agrofertu? Tak vy tady mluvíte o Agrofertu, vy mě stále napadáte, urážíte, ponižujete, lžete stále. Vy tady mluvíte o Agrofertu? Já vůbec nechci mluvit o Agrofertu. Vy lžete, že mám Agrofert má víc dotací než odvodu. Teďka to znovu řek, váš předseda. To je notorický lhář, demagog. A odvod Agrofertu v prvním roce 2014, jak jsem byl ve funkci, byl 3 miliardy 57 milionů. To znamená, že byl vyšší o 322 milionů než v roce 2013. Jedna lež za druhou. Takže mluvte k EET, mluvte o tom, proč nechcete, aby jsme vybrali víc daní, proč chráníte podvodníky a lidi, kteří neplatí daně. O tom mluvte, nemluvte o mně. Dejte mi pokoj už. Prokazatelně vysávající veřejné rozpočty a ta patří ministrovi financí, který je z ústavy za ty veřejné rozpočty odpovědný, tak je to tedy zatraceně velké téma pro poslaneckou sněmovnu jako kontrolní orgán. A nelze o tom prostě nemluvit, zvlášť v situaci, kdy, jak zjišťujeme, neumíte ani sčítat. A na základě materiálu, kde jsou zcela zásadní chyby, chcete, aby tato sněmovna zvedla ruku pro zákon, který vám umožní bez výběrového řízení zcela netransparentně rozdat svým kamarádům zakázky za 100 milionů ročně podle vašeho vlastního součtu 396. Vy ovšem říkáte 300, 308, protože jste to neuměl sečíst.
doopravdy ten součet je 396. Jak správně říkáte, je to ale jenom odhad, takže doopravdy to bude pravděpodobně ještě mnohem víc, až ty vaši kamarádi bez výběrového řízení předloží návrh. A to všechno povede k několika velkým výdělkům pro několik málo oligarchů. Nevybere se jedna jediná koruna navíc, jak balkánské zkušenosti ukazují, a zničí se tisíce živnostníků, jak balkánské zkušenosti ukazují. To všechno ve prospěch Agrofertu a jeho obchodních partnerů. Tak se nám nedivte, že o tom musíme mluvit, když už jste ucpal ústa novinám. Pane předsedající, pan poslanec Kalousek tady opakovaně zvedá jednu údajnou numerickou chybu v materiálu doprovodném, který má 185 stran. V okamžiku, kdybych dostal nějakou písemku na nějakou zkoušku, která by měla tuhle délku, byla tam jedna numerická chyba, tak bych pravděpodobně se snažil přijít s tím, jestli tam není ještě něco jiného, a adekvátním způsobem to vytknul. I kdyby náhodou tam tady tahle ta chyba skutečně byla taková, že není vysvětlitelná jiným způsobem, tak zde lze konstatovat, našli tam jednu chybu v součtu, nic jiného konkrétního nenašli, ve všem ostatním je potřeba se sem vracet a opakovat s tím jedním součtem, kde jsme si ani nestačili poznamenat ta čísla, abychom tu kalkulačku dokázali zkontrolovat. Nemluví o tom, že není žádný zákon, který by předepisoval, jak se sčítá, odsčítá. A k těm výhradám k Chorvatsku bych jen konstatoval, že v Chorvatsku, na území dnešního Chorvatska, se například narodil i takový Nikola Tesla. Bez něj bychom tady pravděpodobně dneska ani nesvítili. Děkuji. Já myslím, že můj předřečník měl báječný napad. Ještě nemáme, kolegyně a kolegové, zákon, který by nám říkal, jak se sčítá nebo nesčítá. Možná, že byste měli to zvážit a navrhnout zákon. Platí vždycky ten součet, který pan ministr Babiš uvede jako správný. Jinak, já jsem mluvil o jedné křiklavé chybě a pan kolega Zlatuška říká, kůl jedné chybě na 195 stránkách. No, ono jich je tam jak maku těch chyb. Tohle je chyba u provozních výdajů, to jsem uvedl jako příklad. U investičních musím pochválit, tam se v součtu pan ministr financí neseknul o 82 milionů, ale jenom o 8, to je hezký, byť je to ročně a byť to denně, ale už je to částečné zlepšení. Na dalších stránkách si zase zjistíte, že ty informace si navzájem odporují. A vy jste informatik na rozdíl ode mě, pane poslanče, tak se prosím vás podívejte na úroveň z hlediska informatiky toho materiálu. Aspoň všichni nezávislí znalci, s kterými jsem hovořil, říkali, že slovo studie se na to použít nedá, že je to jenom paskvil.